jen samá bota. Teď dostáváš se sám už do života. Pojď otevřem a jdem do jeho dveří. Tak vystartuj a vlítnem tam. Už neváhej, tak pojď a zmáčkni kliku. A v životě my dva jsme v okamžiku. Tak zapouchej jen víc, tak zakřič na něj. Ten za dveřma jsem já, jsem já. Dávej ber, dávej co máš, co můžeš, dávej ber. Třeba se slíkni z kůže, dávej ber. Nedělej fóry, no tak dávej. Tak dávej. Za náš život už díl ve frontě stojíš.